time to look back, facing the wind, fighting the waves. May heaven protect us all from cold hunger and angry squalls. Pray I won't be lost, wind in the sails, carry me safe. In my mind you will surely find, although I am so far away. And when I'm alone, far away from home, I think of the good times once more. Until I can make it back someday here to Paddy's green shamrock shore. Out now on the ocean, ship's noise makes it hard to sleep. Tears fill up my eyes. The image of you won't go away. Tak dámy a pánové, vzácní přátelé, kamarádi, milí roudničtí přespolní, nevím jak na ostatních scénách, ale tady, pravda s minimálním zpožděním, ale prakticky včas, když přimouříme obě oči, začínáme roudnické vinobraní. Jestliže jsem hovořil o více scénách, o tom se budete moci přesvědčit v případě, že projdete úplně všechny. Máme tuto v zámeckém parku, pak je alternativní scéna, jedna je na nádvoří roudnického zámku. Krom toho tady máme spoustu kolotočů, spoustu atrakcí, takže na to máte celé odpoledne, než kvůli celý večer, abyste si všechno prošli, ale to nejzásadnější na této scéně začíná právě v tuto chvíli a tím není nikdo jiný a nikdo menší než šestičlenná kapela, dokonce sedmi tedy. Šest muzikantů a jedna zpěvačka. Já si to musím přepočítat. Tady máme, jestli hlavní impresario mě neuvedl v omyl, ale neuvedl, všechno je v pořádku. Já vám je představím za malou chvíli, pravda ti, kteří nastupují jako úplně první, to mají zpravidla nejtěžší. Ale věřím, že přijetím, velkým potleskem, dokonce snad i pokřikem, si vyslouží úsměv ne na vašich tvářích, ale především oni potom budou moci předvést to nejlepší, co umí. Tak tedy krátce k ním, je to kapela Avalon, která byla založena, pravda, teprve v roce 2010, ale přímo v roce svého vzniku už se stala absolutním vítězem soutěže Allegro při Hudební akademii Praha. Jak jsem pravil, má šest muzikantů a jednu zpěvačku, čili, jestli mé počty hovoří správně, tak sedm pravých muzikantů. Já vám je představím zhruba v půlce a protože za skvělé muzikanty většinou hovoří právě muzika, tak já myslím, že nic nebrání tomu, abychom to mohli odstartovat. Čekají vás irské a skotské tradicionály, tak já myslím, že se chvílemi podíváme třeba do podpalubí Titaniku, chvílemi budeme trsat, chvílemi budeme i plakat, protože krásné irské a skotské balady určitě možná vderou nějakou tu slzu do vašeho oka. Takže dámy a pánové, doufám, že aspoň tady rodinní příslušníci a stánkaři alespoň prvním potleskem zahájí roudnické vinobraní. Kapela Avalon. Že basa nefunguje. Následovat bude píseň Black Horn Steak. Thank you.
to nebylo všechno to samé, tak si teď dáme já něco solového z baru. Slyším Škoda lásky než sám sebe. Ale tak si teď dáme Set of Jigs.
Elišku Lengálovou. A to si s náma teď zaspívá My Heart is an Island.
Dámy a pánové, já si do toho trošičku vstoupím, protože já už se na to nemůžu dívat, to je sukces, to je prostě úžasné vystoupení. Já myslím, že kapela Avalon minimálně zdvojnásobila počet svých fanoušků a to se málo komu podaří, málo které skupině, protože někteří na to čekají prakticky celý život. Takže jestli máte pocit, že hrajete jenom třeba tady pro hrstku, v žádném případě, já jsem si obcházel stánky a jsou tady dokonce tací, kteří úplně zapomněli prodávat. Normálně zírají, koukají na vás, dokonce rozvlnili svá těla, to já jsem udělal taky, ale naštěstí jsem si stoupil dozadu, aby mě nikdo neviděl. Takže tančí se, zpívá se s váma, píská se a to všechno díky kapele Avalon. Takže před námi ještě určitě několik svěžích, úžasných písniček, ale když už jsem tady a skladeb, tak já si dovolím jednotlivé členy kapely Avalon představit. Pro ty z vás čerstvě příchozivší, kapela Avalon vznikla v roce 2010 a v tom samém roce se stala absolutním vítězem soutěže Allegro při Hudební akademii Praha. Já se podívám tady tuhletu sympatickou slečnu, která si půjčila housle z komparzu filmu Pán prstenů, konkrétně z Hobitína. Tak to by mohla být jedna z houslistek, a to konkrétně Anežka Hejhalová, je to tak? Tak Anežko, to určitě si zaslouží velký potlesk pro malé housle. Jednou už máme představeno, tak já zkusím dál další housle, to by mohl být tento nástroj, tak to je Jakub Hejhal. Velký potlesk pro něj. No a abychom měli pořádně přehejhalováno, tak je tady ještě někde další hejhal a to je Anežka. Ne, to už jsme říkali Eliška. Která je Eliška? Tady je Eliška, tak to je další hejhalová. No a pakliže by vás zajímala jména dalších našich účinkujících, tak je to také třeba Sabina Rosenkrantzová, to máme kde. Tamhle akordeon. Mimochodem, vy pravidelní návštěvníci Budyně nad Ohří, v případě, že se zúčastníte každý rok budyňského poutníka a následné v neděli módní přehlídky, tak tam vystupuje jako nejkrásnější žena. A nevím, zapište si to jméno, budete určitě potřebovat při hlasování mis, ale to vám potom někdy moderátor řekne její správné telefonní číslo, správné míry a podobně, ode mě málo erudovaných informací. Tak to je Sabina Rosenkrantzová, pak tady máme ještě Elišku Lenkálovou. To je tadyhle, to je ta úžasná zpěvačka, ta si zaslouží neméně velký potlesk. A já se dívám, koho se myslí, Jakub Kacar, to je kdo? Vychází to tamhle, ano. Mimochodem, bavili se tam dvě takové jako holčičky, říkají, hele, ten vysoký, ten nejvyšší z nich, že? Já jsem teda poodstoupil, protože já se červenám u těchto těch věcí, takže jsem radši odešel, ale minimálně dvě faninky, které budou chtít podepsat, alespoň holepa, že už tady jsou. Tak, Jakub Hejhal, Eliška Hejhalová, Sabina Rosenkrantzová, Bára Waldmannová, tu jsem ještě, tady máme, že jo, já jsem si říkal, že jsem musel něco zapomenout. Takže to je klávesiska. Jakub Kacar, Anežka Hejhalová, Eliška Lenkálová, to už jsme všechno říkali. Takže zbývá dodat, že uměleckým vedoucím je pan Jaroslav Kopáček, toho určitě někde tady máme. Máme ho tady někde, že bychom se podívali na pana Jaroslava Kopáčka.
No tak minimálně uslyšíme, co všechno s kapelou Avalon umí. Předáme opět slovo této úžasné skupině, doufám, že si to užijete. Užívejte si, popíjejte, bavte se, pískejte, tančete. Rozhodně tady nemáme nikoho z ABL, takže by se tady něco natočilo a hned by měli záběry uniknout. Normálně se bavte, je to všechno dnes v režii Roudnického Vinobraní. Dámy a pánové, kapela Avalon. Tak děkujeme za představení a jestli jste slyšeli, jestli jste viděli film Titanic, tak vám teď zahrajeme takovou tu nejznámější písničku. Contradictions.
Nyní přivítám zpět naše sluny. A dáme si poslední růžilé. Thank you.
vám zahráme písničku, kterou jsme hráli úplně jako první věc při našem vzniku. Thank you.
už nám tady moc foukat nebude. A zahrajeme si Datuška. Thank you.
Dámy a pánové, obrovský potlesk pro zpěvačku Elišku Lankálovou. Samozřejmě potlesk patří i skupině Avalon. Mimochodem, já jsem se musel vyzbrojit tmavými brýlemi, protože jestli něco nesnáším, tak když mě takováto robátka rozněžní a rozpláčou. Ano, jsem už pravda sentimentální typ, pláču i u reklamy na Panadol, ale tohle mě dostalo úplně maximálně. Já jsem rád, že se nám tady setkali takovýhle příznivci mladých umělců, nicméně všechno má svůj začátek a všechno má svůj konec. A já předpokládám, že právě vy, jako skalní fanoušci skupiny Avalon, si za malou chvíli řeknete o, už jsem chtěl říct úplatek, jak jsem z Magořenej z té České republiky, o přídavek samozřejmě, nikoli v úplatek. No ale ještě předtím vám je jmenovitě představím, takže si připravte tleskadla. Tak začneme, já to vezmu, jak to mám, z vrchu housle Jakub Hejhal. To je ten pan moderátor, díky kterému se bojím o svůj post na příští rok. Příčná a irská flétna Eliška Hejhalová. Neskromné úsměvy, jen si zvykejte, dámy, na popularitu. Akordeon Sabina Rosenkrancová. Klávesy Bára Waldmanová. Opět takové skromné pokynutí. Baskytara Jakub Kacar. Tamhle. No, housle, další housle, no tak spíš mini housle z Hobitína, Aneška Hejhalová. No a zpěv Eliška Lenkálová. No a jestliže jsem hovořil o tom, že teď to bude na vás, tak jsem na vás zvědavý. Takže chcete přídavek od skupiny Avalon? Nesmělé úklony, ale bouřlivý potlesk patří skupině Avalon, která se s vámi tímto, jestli jsem to správně pochopil, loučí. Tím, že se uklonili všichni najednou. Takže já myslím, že když ještě teď jednou přidáte do těch tleskadel, tak to bude úplně definitivní tečka za prvním vystoupením tady na scéně parku, Zámeckého parku, v rámci prvního vystoupení našeho roudnického vědobrání, aby se sklíkali. Softly call.